Vítejte u dnešního dílu Uni událostí, kde si opět přiblížíme aktuální dění z naší univerzity. Dnes s Monikou Krejsovou. Více než 150 lidí přišlo v úterý odpoledne na Masarykovu univerzitu, aby se nechali naočkovat jednou z nabízených vakcín, a to Johnson & Johnson nebo Pfizer-BioNTech. Očkování na Muni poskytuje společnost Podané ruce. Vstup do budov školy však nebude očkováním nijak podmíněný. Uvedl to rektor univerzity Martin Bareš. Vyplnit formulář, vystát si frontu, předložit doklad totožnosti. Po tomhle všem je zájemce připraven k očkování. Možnost vakcinace na Masarykově univerzitě využil i student Jan Laboda. Původně jsem se snažil najít nějaké jiné očkovací místo, aby to bylo co nejrychlejší, ale byl problém, že v Česku neboli očkovací místa, kde se dá očkovat bez registrace a zároveň jako samoplatce. Takové podmínky nabízí organizace Podané ruce, se kterou Masarykova univerzita již dlouhodobě spolupracuje. V jednom termínu bylo podáno přes 150 dávek. Mimo studenty se dostavila i řada seniorů. Na základě toho dnešního zájmu jsme vyhodnotili, že určitě přidáme další termíny, které budou po 21 dnech vlastně od podání té první dávky. Zájemci mají na výběr ze dvou typů vakcín. Dvoudávkový Pfizer nebo jednodávkový Johnson & Johnson. Já osobně se k očkování stavím velmi kladně, i když jsem COVID prožil sám před rokem a čtvrt, tak jsem plně naočkovaný a velmi bych doporučil všem, kteří zvažují očkování, nemají žádnou kontraindikaci, aby se naočkovali. Podmiňovat vstup do budov školy očkováním univerzita neplánuje. My nemůžeme na univerzitě nařídit něco, co nemá provazbu na legislativní normy. Dalšího termínu budou moct zájemci o očkování využít už příští středu 10. listopadu v kampusu Masarykovy univerzity, a to od 14 do 19 hodin. Pro Muni TV Barbora Vytázková a Natálie Nečasová. U koronaviru ještě zůstaneme. Epidemická situace v Česku se zhoršuje. Nabízíme tak shrnutí toho, co by se na univerzitě změnilo, pokud dojde ke zpřísnění stávajících opatření. Univerzitní semafor je už druhý týden v zelené. Největším omezením je v tomto případě povinnost nosit respirátory ve všech vnitřních prostorách univerzity, včetně společných prostor na kolejích. Studovny, počítačové učebny a posilovny mohou zůstat otevřeny. Epidemická situace v Česku se ale zhoršuje. V případě přepnutí do žluté barvy by byla na univerzitě opět zavedena distanční výuka. Povoleny by byly pouze konzultace za účasti maximálně jednoho studenta a jednoho vyučujícího nebo výuka praktických předmětů ve skupinách do 25 lidí. Studovny i počítačové učebny by musely zavřít. Nejvyšším, třetím stupněm univerzitního semaforu je červená. V tomto případě se všechny budovy univerzity zavírají jak pro studenty, tak zaměstnance. Výjimku mají pouze studenti všeobecného lékařství, zubního lékařství, farmacie a dalších zdravotnických studijních programů. Zkoušky se mohou konat prezenčně ve skupinách po maximálně 10 lidech. Stále více studentů vyhledává psychologickou pomoc. Kapacity poradenského centra, podle kterého má každý student nárok na 5 sezení zdarma, momentálně nestačí a noví zájemci si tak na své konzultace budou muset počkat. Poradenské centrum teď do svého týmu 10 psychologů hledá další odborníky. Vědci z Masarykovy univerzity zkoumají geny Gregora Johana Mendela. Zjišťují, jestli neměl sám otec genetiky ve své DNA jednu z variant genů, které způsobují dědičná onemocnění. Výzkum je součástí příprav na oslavy výročí 200 let od jeho narození v příštím roce. My jsme získali genetický materiál Gregora Johana Mendela s jeho věcí osobní potřeby, které byly nalezeny v opatství. Podařilo se nalézt například jeho vlas, a tento vlas byl nalezený v jeho oblíbené knize Astronomie. Farmaceutická fakulta v Brně slaví 30 let. K této příležitosti je před budovou rektorátu výstava, která potrvá až do 16. listopadu. Obrazy vystavené před budovou znázorňují proces, jak se z účinné látky stává lék. Farmaceutickou fakultu získala Masarykova univerzita loni po 60 letech zpět, když veterinární a farmaceutická univerzita na základě dohody souhlasila s jejím přesunem. 30 let nedávno oslavila i ekonomicko-správní fakulta.
Tým akademiků z Masarykovy univerzity zahájil dlouhodobý výzkumný projekt Czech Gamers, který se bude zabývat chováním hráčů online her. Výzkumníci nyní hledají dobrovolníky, kteří by byli ochotni vyplnit dotazník týkající se online počítačových her. Výsledky pomohou lépe určit pozitiva a negativa počítačových her a budou určeny k praktickému využití při diagnostice a léčbě závislosti. To už je z dnešních Uniudálostí vše a budeme se na vás těšit zase příště. Naschledanou.